lidi, dneska jsem vítám a dneska jsem se rozhodl postavit svůj backroom s prasorem. Čau prasore. Čau Zoro, doufám, že budu mít ten backrooms větší jak ty, vidíš tady to moje políčko. Prostě už mám tady něco postavené. Já jsem tam, tak to si beru jako vážně, jakože osobně, proč tam jsem já? Proč budu utíkat já z backrooms? Proč tam jsem já prasore? Já jsem uvěznil jsem tě tam, ty jsi to musíš Zoro. Dívej prase, já můžu do toho backroomsu, dívejte lidi, vidíte co je na té hře dobrý, dívejte lidi. Dívej prase, čau! Dívejte tady, čau! Postav nějaký dobrý backrooms a pak budeme tady spolu, takže já jdu zatím ven a pak se uvidíme, tak čau. Takže lidi, už jsem tu a prasare, jdeme stavět, ok? Počkej, go, a počkej, jak musím stavět, jak se staví prasareho building, dobrý. Free, a už jsi si koupil něco, tak počkej, můžu se vrátit domů, ok? Ok, tak jdu si postavit prasare, doufám, že tam budeš i ty, prosím, a tam si ty prasare. Dobrý, už jsem si to postavil a ještě si to, a se můžu jestli můžu hýbat, jo? Tak počkej, můžu udělat už další. Dobrý, a počkej, zapnu NPC. Prasare, kdo tam je? Hele, tam je s nějakýma velkýma očima, backroomsu chudák. Čau chlapi. Ne, lidi, kodi se prostě jak má oči. Dobrý, počkej, a můžu koupit monstra, takže lidi jdu koupit, už jaký prasare máš monstra? Jo, ale hlavně nevím, jak chci, aby to vypadalo, já to pak nechci předělávat. No pak a lidi hrajeme o to, kdo bude mít lepší backrooms. A počkej, on zabil někoho a viděl jsem z toho, když někoho zabije, jaj. Tak to lidi, to my vydáme, když někoho zabije, no. Počkej, a dobrý, já do toho můžu jít a počkej. A už se tam, hej, ne, on mě může zabít. Počkej, proč tady tak, dobrý, co musíš udělat building. Dobrý, tak už, já furt mám tutoriál, máš taky furt tutoriál, já už počkej. Já si můžu koupit jakože za place, počkej, jak ho můžu koupit, takhle. Dobrý, už mám place, už jsem si koupil place, ale na co mi to bude? Tak počkej lidi, dáme se další a počkej, máme tady dobrý. Takže dívejte, už je tady dobrý, už tady mám a počkej, můžeme na to jít, takže lidi, co bych si koupil, co mám za 500? Tak, co si prostě ty kupuješ? Takhle koupím takhle chodbu lidi, koupím dvakrát chodbu a uvidíme, protože jo, už je tady zase NPCčko, chudák NPCčko a takhle, daj jako lidi z tohle backroom se někde, šéfe uteč, tady nějaký robot, utíkej, doufám, že tam najdu prasara, prosím lidi, doufám, napište, aby tam byl prasar, abych uvěznil prasara. Co můžeme ještě udělat? Tak víte co, jako bym strašně moc těch chodeb, prostě rovných jenom, prasara furt kupuje jenom ty rovný chodby, protože znám je to teď zatím dobrý, abych začal nejlíp, počkej, oni ho zabijou, ale zase se ho vydělám, dobrý, chudák mi ho líto, počkej, to nemůžu, že? Já nemám vůbec peníze, Zoro, hlavně. Fakt, jo, taky nemám moc peněz, no. Měli by je začít zabíjet. Počkej, můžu nějak postavit NPCčko. Já tam mám zatím 2 NPCčka a jednoho monstra. Oni utíkají. Zabijte, tady jsou další NPCčka. Já bych koupil monstra. No měl bys, protože jo, ty z toho musíš vydělat prasere z NPCček. Když oni musí zabít NPCčka, když je, co koupím, tady tohle, aby se ztratili prostě, abych se ho vydělal nejvíc peněz, aby se ztratili. Hej, tady prasor, počkej, prasor, tady je mega moc mojich kámošů, ale prostě tam není prasor. No, ale my tady nejdou dát my tady nejdou dát ty monstry nikam. Fakt? Ne, to musíš vzít, musíš to vzít a někam to položit, to můžeš někam položit, musíš to položit na ty NPCčka. No já vím, mám tam svítíš červeně, víš? Tak jo, to taky to vždycky nemám rád, ale musíš to nějak prostě vždycky postavit, vždycky že? To je vždycky nejhorší, no. Ale, můžu nějak začít, no, asi, aha, teď ale počkej. No! To je takový zbytečný, tady lidi, počkej, musím to, NPCčko, prostě tam, hele, šefe, ale jako, on se tam postavil, když to chci smazat. Počkej, můžu to smazat, jo, můžu to smazat, já jsem zabil NPCčko. Hej, tady prasar. Prasore. Počkej, víte co, já si kouknu na prasore, co tady dělá. Čau, prasore, jak se máš dneska? Je to dobrý? Všechno jde? Máš tady už, ty jsi tady udělal. Já tam jsem 2krát už! Co? Hej, tak tohle není, já to si beru osobně. To si ber jak chceš, Zoro. Prasore! Prostě ty máš bez tak jenom ve friendu, mě bez tak prasere, protože to je podle friendu, já tady mám všechny kámoše, jich tady mám docela třeba 50 a už je tady prasar. Už je tady prasar maličkej. Prasare, počkej, on zabije prasara. Nezabije, ale sejmu jako jinak, jo, dobrý. Musíš si koupit monstra, počkej, prostě jdu si koupit nového monstra. Počkej, aha, mám ale 800. No, pak můžu koupit nový monstra, ale lidi, musí si koupit místo, protože jako lidi, jako hlavně vlastně místo, protože potřebuješ ten background mít největší, že prasare? Přesně tak. Takhle to prostě jinak nejde a počkej, tak kam ho tak teď nevím, počkej, takhle, a počkej lidi, jak bych to měl, jo takhle, že? Počkej, nevím, jo, jak je to, jo takhle,
A můžeme udělat jako víc těch cest, jakože takhle mi to přijde takový, jako, nevím, zatím to mám rovný, jako zatím to tady prostě mám rovný, ale zase pro ty vydělávání peněz je to fakt dobrý, když to bude rovný. Jdu si koupit nový pejs. Počkej, já si můžu tady koupit za 500 jenom. Prostě se nekupuješ místa nebo ne moc? Jo, kupuju, protože aby jsem měl větší jak ty. Hej, normálně prasere, tady je celý můj gang, dívej, prasere, koukněte, kolik mi tam jich. Celý backroom jsem jenom já, prasere. A dívej, ty tady jsi taky prasa, tady osamělej pras. Co tady mám prasere, jenom půlku To máš? lidí, no. Dívej, kolik tady mám těch NPCček a ty si na prasere, dívej, už, dívej, prasere. Tady, dívej, už na něm skáču, dívej, tady. Ne, Můžeš jít do backroomsu, běž. To mi se neříkej, že ty jsi mě unesl jako. No prase, ty mě unesl třeba 5krát, ty jsi unesl celou moji rodinu bez tak. Přiznej se, prasere. A to, že já mám rád tvoji rodinu, víš, Zoro. Aha, tak lidi, tak to bylo jasný, no. Tak ty jsi tady uvěznil, no, tak to si beru osobně. Tak dívej, prasere, jdu zatím takhle už brát. A počkej, ale tak tohle je blbý. Ne, není to blbý, dobrý, udělal jsi to dobře. Jsi lekl lidi, ale... No tak uděláme to takhle, aby se bali, jakože. No a... Já potřebuji peníze, já potřebuji 500, zabijte už někoho, tak to bude hrozný, že musíš někoho zabít, až peníze. Počkej, upgrade, já se upgradenu, prostě ty se můžeš upgradenout za 500. To se ale tady nebo upgrade, ale mám peníze. Já se potřebuji koupit hlavně místo. Tak, dneska to bude fakt, Dino Park byl ještě takový good, že? Tam nikoho nezabíjeli a takhle, ale... Dneska už to nevypadá moc good, ale dívejte, tady lidi tady se ztratí prasa tady úplně sám. Lidi, já tam mám zatím na tu celou budovu mám jedno, jakože vraha prostě, nebo jak to mám říct, prostě monstra. Tak to není moc dobrý. Prostě ty jsi v shopě? Jo. Já tady nakupuju, až to mám. A mám to lepší jak ty. A jdu si jako, víš to, jdu prostě do tvého backrooms. Mě zajímá, jestli mě sejme. Jdu do toho tvoje backrooms. Můžu jít do tvoje backrooms? No tak prostě jsem tvojím backrooms. Hej, tady jsou všichni sem, já lidi, dívejte. Tady je vorák! Tady je vorák u tebe, já musím utéct. Dívej, prostě vidíš, že? Dokud tě sejme. Vidíš mě prostě, jak běhám? Jo, vidím. Vorák, lidi! Dívej, moji kámoši, dívej, oni jdu se mnou, kámoši, čau! Pojďte za mnou. Dívej, kde je vrah, prostě, kde je vrah? Řekni mi, kde je vrah. Vrah! Já jsem se lekl a odešel jsem radši. Víte co, jdu upgradenout toho vraha, protože jo, nebo prostě monstra vlastně, já to furt říkám vrah, ale monstra. A dívej, už je rychlejší. Tak, teď budu vydělávat víc, aby mohl se si koupit jakože lepší úplně jako monstra. Prostě to mám o hodně větší než ty, nebo to se jenom tak zdá, no. Já to mám roztálý úplně, aby to prostě bylo good. A to si děláš crazy, tady kolik tady lidí kapibarů tady mám. No lidi, já se hned ozvu, chůku tady na farmě, mají moje background lepší než prase. Že prostě už jste si koupil novýho monstra a já půjdu se kouknout tobě lidi, víte, ale počkej, on potřebuje hodně místa. Ten potřebuje hodně místa. Jo, on tady ani nemůže být. Já už ho tam mám, Zoro, teďka jsem ho tam dal. Počkej, a ty musíš mít 2 monstry, nebo 3 můžeš mě dají? Ty máš kolik prasade monstrů? Já mám 3 monstry už, toho tady... A Zoro, víš co musíš si upgradeovat i ty svoje monstra. Oni jdou upgradeit. Aha, to vím, co děláš? Jo, a prasa víš, tady scam, počkej, musí tady být na každém místě. Monstru tady. Ono jde po mně to monstru, ono mě zabilo. Ty jsi byl u mě? Jo. Dobře, karma. Byl návštěvě se podívat. Tak to byla hezká návštěva teda. Doteďka si jdu... to teda byla. No a prasa, já možná udělám, tak počkej, tak to je hodně cheat, tak to je moc, tak to je taky blbý, tady pak nebude to, nemůžu nikam projít, počkej, tak tady tohle teď nemůžu mít asi nikam, nebo jo můžu, takhle bych to mohl mít, a takhle. Nice, a tady to bude takový scam, já jsem furt prasa, tady nemám ani žádnou místnost, zatím to tady jen scamu jenom. Ale už tady můžu někam dát, nebo já to fakt vrát furt nemůžu nikam dát, protože si za tebou kouknout, jak jsi to tam dal, kam ho dal prostě. Ty a těch míst máš ale víc, no. To možná musíme víc, že? Takže lidi musí tady něco ještě udělat, prostě za těch farmy, ale já se tady upgradenu asi tady tohle, ať mám lepší, tady toho, ať je to lepší a ať zabíjí, ale lidi, já to tady prostě nikam nemůžu dát, takže já potřebuji postavit nějaký místo, takže já zatím postavím nějaký místo a tady koupím 2krát a musím to lidi někam postavit, ale mi přijde, no víte co, ještě to koupím ještě jednou a já pak budu lidi farmit a pak se ozvu, protože jo, zatím tady jako nic není, musím to zatím na farmy peníze a takhle, vidíte, ale už to tady můžu zatím stavit a můžu koupit místnost, jo, teda místo, ale já ho koupím možná 2krát, protože fakt mám peníze teď a prostě můžu, no a jo, takhle, nice, takhle jsem to chtěl a takhle to scamnu trochu
A takhle. Dobrý. Takhle to udělám a možná už ho můžu, ne, nemůžu lidi. Dobrý, tak já to ještě musím postavit, ať to tady je, nějak to tady jde, takže aby to, koupím místnost tady, protože ho prostě 50 lidí tam má, takže ať to tam má, ať je tam takový místo na skemování a můžu to klidně dát takhle. No a takhle udělám místnost, ale půjdu tady má. Ať je to prostě takový skem. A už to tady můžu dát, nice, už to tady, co to? Co to je lidi? No nic, tak ten hodně rychle sejmul. No, tak mohl bych ho koupit ještě lidi jednou. Takže lidi já zatím nafarmím a pak se vám ozvu, protože víte co, para se taky farmí a už to tady mám nějaký větší a musím chvilku farmit, takže se za chvilku lidi ozvu. Takže lidi, jdeme do Rabbit a je to tady, už to mám. No a lidi, počkej, ono se neresetovala ta místnost. My máme jenom Rabbit, ale nám se, co se nám resetlo? Co se nám resetlo, nevíš to? Ale proč já můžu to normálně? Ono se nám přileží, že si vyděláme více peněz a že můžeme mít více těch místností a takhle. No a víc i těch druhých místností, nice, tak to počkej, tak to nice, dívej, už takže lidi jdeme to farmit. A počkej, můžu něco koupit, kam ty místa stojí 2000 už? Jako lidi to nebo peníze? No ty, u mě už ty místnosti, ne, u tebe ještě ne, jako, nebo už nebo u mě jo, my taky. Tak počkej, tak kam ty koks, to nebo peníze. No tak to asi nechám, no. Dobrý, koupím místa. Udělám takový fake, že tam mám musel jít zpátky. Dobrý, a už můžeme dát víc těch monster, ne? Asi. No asi jo, a takže teďka musím totálně vymyslet, co jako to Zoro. Co jako... Co udělat? Jak to udělat. Protože... Aby to měl hezké, ale zároveň neutratil to strašně moc peněz. No, já taky teď nějak přemýšlím, že tam jsou mega dobré věci, ale jsou 1600, takže já si prostě kakám na hezký a prostě tu prostě, abych to měl největší. Dáme hodnocení pak těch místnost, no ale zase nejlepší je to, když to máš největší, protože pak budeš vydělávat víc peněz, protože bude tam víc těch monster a takhle, takže jako podle toho hezkého to jako nemůžeš tak brát, ale moc, jako já vím, že to hodnotíme a možná to dneska neuděláme to hodnocení, protože tady to fakt potřebuješ jako šestřit, jako, že? Jako tady to je takový, nevím, jako zbytečně utracen, takže taky zbytečný, no ale, no, dívej, mám tady teď monstra, za 9000 můžu koupit prasare. Možná na 6-3, protože se jmenuje Hound a vydělá ti to 1 x prostě o 1 a něco, já nejsem řekne, prostě, jakože to bude víc peněz, o 1 a něco. Takže to bude o hodně lepší a bude to vydělávat třeba o 300 víc než prostě ty minulý, takže já jdu smazat tohle špatnýho tady a dobrý, smazal jsem toho jednoho monstra a už tady mám jenom 2 monstry, jo mám tady. A můžeme 4 monstry, tak to možná jednoho koupím, ne víš co, já počkám, dám tam zpátky toho špatného ještě a dám tam oba dva ty, protože já můžu mít 2, takže tam hodím 2 a zatím vydělám víc peněz a počkám asi persere, protože chci mít za ty 9000 toho psa, takového monstra, ať fakt vydělám víc, tak bych ti to jakože... Počkej, ty tam máš teďka takové ty 2, ty dobré. Jo, 2 a 2 ještě špatné, protože už můžeme 4, takže ať mám viděl víc. Mi chybí 3000 skoro a můžu si koupit takového toho psa monstra. Ať jako vydělám nejvíc, prostě ať zabije všichni lidi, aby mám nejvíc peněz. Ty máš to prasade, co ty rozhoduješ za plán? Co budeš dělat ty? Já tam mám, teďka jsem tam dal, mám tam 4 ty za těch 1800 ty monstra a ještě mám tady u sebe ty 2, ty basic, takové ty normální. No, to myslíš, že jenom 4, takže... A takže takže uvidím, co teďka udělám a teďka asi budu šetřit peníze a budu rozšiřovat svůj backrooms. Pojď sem prasare, pojďme do toho tvého backrooms, pojď, mě to si láká, tak pojď prasare, kde jsi. Já jsem jen tu umřel. No, prostě tak pojď ještě jednou. Pozor, on se na mě dívat, nemůžeš se na mě dívat, my se nedostaneme, ale prostě tak pojď. Počkej, tady je. Já se prostě jako bojím se docela, máš tu tady skary. Ty máš Zoro, nevím kam jsi šel. Já nevím kam jsi šel, Zoro. Kde jsi, já jsem šel úplně na konec, běž dopředu jenom. Já jsem u té rumky nějaké. Čau! Hej, počkej, pojď za mnou. Hej, budem bydlet tady, dívej, prostě. Já nemám barák, takže já jdu tady, dívej, tak čau. Jej, pojď, Zoro, pojď. U tebe vrah! Běž rychle, ujde u nás. Jsem mrtvej. Oni po mě nejdou, Zoro, oni jdou po tebe. Počkej, jdu si koupit toho monstra, prasare. Tak a prasare teď.
teď mám toho doga monstra, koupím ho pak ještě jednou, protože za mě se vypracují ty monstry, já jsem mazal místnost. Dobrý. Ty si trdlo. Počkej, já se to Už mám půjdu. 7000, No, nechám nevím, to jestli jsem takhle. to vzal. Já ale nemám jdu místo rozšířit. na něho, já na něho nemám místo, počkej, já ho musím rozšířit. Tak dobrý, jdu zatím kupovat místnosti. Možná koupím tohle lidi a já koupím basic, prostě já nebudu dělat přesně jak to vypadá, protože pak lidi nebudou peníze prostě, takže já potřebuji koupit, aby to bylo dobrý. A my se tady mají neutečeme prasada asi, se má nejde ani se uteč, jak to, takže to může dělat úplně random. Vlastně jsem si to Právě. uvědomil, takže vlastně to bude jedno, jakože jestli tam bude někde místa nebo ne. Takže vlastně jenom udělat to, aby tady měli místa ty vrahové, takže já to tady prostě nějak... A počkej, už můžu? Ne, ještě nemůžu, prasada, to chce hodně místo. To chce ten pes, chce hodně místa, on chce. On je mega rychlej, podle mě. To prostě nestačí ta místnost, tak já... A už mám, prostě teď vydělávám tak peněz, že já prostě, nevím, prostě já teď fakt jako můžu jenom prostě kupovat a utrácet. Asi tak jako Zoro. A můžu si, za kolik ti teď stojí ty místa, ty odpady, co můžeš koupit a smazat? Prostě ty místa, víš to myslím, ne? Jo, vím, co myslíš, ale 2500. To ještě možná máš dobrý, protože mi už to stojí 3000, no. Ty, já za chvilku zkrachuji z těch míst. Tak jako. Jako nevím, Proč jako. to musím platit, tak vezmu do ruky snad krumpáč, ne? A no, nebo to, no. vykupu to. A proč to na to zadarmo, ne? A nemusím to jako vůbec kupovat. To snad, když jsem si koupil už takový velký pozemek, tak nemusím snad kupovat zase dalším. To máš pravdu. Prasada mi tady ještě nevleze. Prasada to chce prostě, abych měl ještě víc míst. Prasada, co to je, tak počkej, tak aby se ještě Já udělám. si myslím, oni nás to jenom okrát, Zoro. Počkej, nějaký event. Ne, počkej, Kde co za je? event? Vpravo je tady nějaký event, nevím, co to je, ale jo, počkej, počkej, co to je, počkej, teď nevím, co to, lidi, neumím anglicky, no, tady to vlastně, tady to jde, počkej, já si upgradenu, prasada, já si upgradenu ty monstry, já si upgradenu jenom ty nejlepší, protože, počkej, já si upgradenu, tak, a teď, prasada, možná, nevím, co, já prostě vůbec nevím, co mám dělat, já prostě ty si tady zatím nemůžu dát toho psa, a asi jsem se rozhodl, že prostě koupím úplně ty stejný takový ty divný smajlíky, že ještě jednou, že abych si vydělal víc na ty místnosti zatím. A koupíme je 2. Tak Jo. to. A počkej, to jsou i 1800 prasada, já prostě takhle hodně, jako nemám peníze. Počkej, už mám, už, jako kolik tady byl nejvíc lidí, už to viděli, já můžu vidět jenom kolik lidí, NPCček můžu mít jenom 21. Počkej, co to je, 33 000 můžu mít rivals, co to je, počkej, můžu mít odměnu 33 000, co můžu udělat? Zoro, kolik máš peněz? Jo, 2000. Já mám 40 000. Jak jsi to udělal? Já nevím, já fakt nevím, Zoro. Já jsem se prostě podíval je? na to. Ne, to stačilo postavit jeden blok asi. Ne, to za peníze. Jo, mám teď ani 40 000. Tak to jdu nakupovat mega moc, jak to kamo. Ne, tak a teď se lidi kouk. Počkej, mám 36 000 taky! Co? Já mám 37 000 taky, prasere! Co ti? No, tak ty jsi Lidi, tam- co se stalo? Počkej, tak to koupím hodně monstrů za prvé a koupím hodně tady ty lidi, my každou hru, co zahrajeme, tak prostě event. Dobrý, jdu prostě, No. jdu prostě mám 33 000, takže já můžu koupit všechno. Tak, Ale ne, hej, ale jste blbý, ty monstry nemůžeš koupit kvůli tomu, že musíš koupit mega moc místností první. Takže já jdu No utrácet do právě. místností, já jdu koupit do místností, prostě. A koupit ty nejlevnější, ať to mám fakt jako cheatlí prostě. Takže lidi, už to mám tady tohle, a dívejte, tak a lidi, dobrý, a můžu si koupit, hej, prostě mi tam furt nejde ten monster za ty 9000 nikam, protože nemám místnost taky ne. hodně. Tak prostě to se nevyplatí vůbec koupit, hej, víš to, prostě možná koupit toho monstra za 25 000, ale víš, to bude problém. Já nevím, jestli, já radši budu asi utrácet do místností první. Protože no, Tak. jako když, jako fakt to, hej, když si uvědomíš, tak ten má smysl, protože ty monstry pak budeme mít rychlejší vydělaný, když budeme víc místností. Takže, a už mám hodně, prostě já jsem si koupil mega moc místností teď. Jako, pojď se koupil, dívej, prostě ne. Jako, jak to mám tady obrovský, prostě, dívejte můj pozemek, prostě. Teď, ale furt tam mám jenom 3 monstry, nebo 4 teda, a úplně, jako nevydělávají mít moc. Jako už můžeme 24 lidí zatím. Můžu si koupit za Robuxy? Prostě koupíš za Robuxy, za 169 Robuxů mi koupíš Robuxy. Počkej, zase za 5 minut zase bude něco, že můžeme vydělat. Ale tak to nemá smysl, my potřebujeme první pozemky, že, profesore? Právě. Koupit a jako nevyplatí si koupit nejvíc pozemků a pak to začít, no? A to je strašně drahý. Ukáž 5000! Ale musím koupit pozemek. Mi to úplně ničí, když to koupil. Dobrý. Já taky Já musím furt, hej, pojď se kouknout a tam furt ten pes nemůže být.
Dívej, jak to mám obrovský. Dívej, jak to mám obrovský, kde může ten pes prostě být, ale nemůžu ho tam jet. Dobrý, já prostě prasa furt musím stavět. Já už zase nemám peníze. Fakt? Ale to máš docela malý? Ne, ty jsi skoupil hodně těch bloků, drahý, že? Já jsem si koupil jenom jednou ten blok. Já jsem si koupil jenom jednou ten blok. Dívej na mě. Počkej, to máš takhle velký a tady nemůže být nikde. Nemůže, prostě, ne, mě furt nejde. Tak zkus to oddělat jednoho, Zoro. Zkus někoho oddělat jednoho. A jo, vlastně, tak ty díky, prostě, počkat, Ne, jsem ti radil. A jo, díky! Ne, já ho tam dám, protože oni tak půjdou pak, oni tam pak půjdou, dívej, už tady mám psa, díky prasere, jo prasere, tak ty jsi můj miláček prasere. Díky moc prasere, tak to si hodnej kluk. Jo, vychovala tě dobře maminka prasere. A že pomáháš lidem, takže lidi dejte můj odběr a lidi. Já zatím tady bych měl smazat ještě toho jedno. Hej, prostě tady jsou vždycky napsaný, že mám upgrade no někoho, ale on prostě nikde není, on tady utíká někde. Dobrý smaž, jo? A dívejte, prasere, já jsem koupil dalšího psa, díky prasere. Prasere, tak teď budu vydělávat nejvíc, díky prasere. Děkuju ti, prasere. Kolik máš peněz, Zoro? 7 000 zatím, ale jdu si koupit, víš co, prasere? Já jdu koupit dalšího toho psa, já prostě budu mít celou skvadu těch psů jenom. Protože ono to docela hodně vydělává, to vydělává prostě, no jako docela hodně už, ale není to furt tak hodně, protože těch lidí tam není moc, musím postavit víc místností. Lidi tady to bez zbyteční, víte co? Víte co? Já vám ukážu, jak se stří místnosti a takhle to udělám, dívejte, prostě už to můžeš mít víc. A ještě to tady postavím takhle? Počkejte, no, můžu to takhle udělat, ale ne, já koupím tady tohle, tak a... Tak, kdyby jsem to prostě neřekl, protože já si nemohl vzpomenout na to, že vlastně se koupil ty 4 vlastně, takže díky si hodně chlapeček. A dívej prostě, jak mám velký ten backroom. Já už mám 9 000, prostě jdu si koupit tomu psa, prostě, já prostě kupuju jenom ty psy, protože za ty 25 000, já si myslím, že, nevím, jako zatím to nebudu kupovat, protože to je takový zbytečný ještě jako. A kam utíkají ještě, ne, já jsem smazal kvůli mu blok. Dobrý, už to mám, ukáž, a takhle, a prostě už mám 4, ne, ještě mám jedno, mi chybí, do sklady. Už mám 3 ty psy. Oh shit, lidi. A kolik to vydělává vůbec, Zoro? No moc ne, jako, nebo jako za mě to není furt tak moc, jako, možná bych si mohl koupit za ty 25 000 toho, co to bylo, to byla nějaká ještěrka. Jo, co to je, ten kamler, tak jako na něho bych mohl vydělat, ale nevím, já se asi koupím místnosti teď prasere, jako, zase bych mohl koupit místnosti, za mě to, dívej se na mě, prasere, ty jsi tady u mě? Ne, ty jsi byl u mě, já teďka čekám na, než vydělám 9 000, můžu si taky koupit toho psa. Já jsem si právě koupil pozemky. Já jsem koupil pozemky, to strašně moc, a tak mám peníze. No máme podobně pozemku, dívej prasere, možná máme ještě víc, dívej. Jo, prasere, musíš vidět, kde je ten businessman, dívej, kolik mám těch pozemků. Jo, tak to máš také roztáhlé, já to chci být takhle velký. Ale já mám to si zaplněné celé místo. To máš jako pravdu. Ale zjistě, já to chci mít... Možná jo, no. Ale já moc nedávám ani za ten design. Já prostě víš co, nejdu přes design. Já prostě chci vydělat peníze, chápeš? Já prostě potřebuji, a víš co, ale dám tady nějakou místnost. Jo, prostě zase nemůžu být lákomej, no. Prostě musím porazit lidi, prostě. A... Tak, už ho mám. A jdu tam dát. To je tvoje první pes. To je tvůj první pes, nebo no. To už je druhý. Jo, tak musíme mu to oslavit lidi. Hej, to stojí místnost 8200, nebo místnost, no místo je to. Ne, tak to, ne. Já už to nebudu kupovat, jako 8000 za místo, nech toho dát už za 100 000, no. Já jsem dal za místo z 11 000. Ne! Já jsem koupil to alarm, koridor jsem koupil. Ale já myslím místo, jakože je tam, kde je ten bordel, ne místnost. Aha. Počkej, ty jsi fakt dal za, počkej, kde jsi to dal, kde jsi to koupil za těch 11 000? Je tady vzadu. Úplně zbytečný prasor, no jako má to dobrý design, ale... No víš co, musím to tak udělat. Ale víš co, možná udělám to, no, takže lidi, já si zachovu naši stream a pak se ozvu. Takže lidi, dívejte, kdo za mnou přišel na návštěvu, dívejte, hej, počkej, já jdu za nima, prasor, pojď za mnou, please. Prasor, pojď za mnou, já jdu k ním. Pojď za mnou, please, pojď za mnou, můžeš jít tam, no, ne? Tak já půjdu tobě, můžu, nepočkej, to máš strašně malý, pojď ke mně, prasare. U mě tady něco svítí, Tak pojď sem, prasare, tak pojď za mnou, prasare, tady to je u mě, máme ještě, pojď, to je u mě, dívej, pojď, dívej, spavnice, pojď za mě. Pojď. A co máš dělat? Dovnitř, zase vevnitř, pojď dovnitř, dívej, já jdu za nima, pojď dovnitř a pojď za nima. Já jdu za nima. Tak se těma zpívat teda. Ty je tam nemáš, nebo máš? Myslím si, že ne. Mám. Počkej, já se za nima nedostanu. Já nevím, jak tam máme jít. Už tam jsem? Fight? Jo.
počkej, chci jít. Ne, to za nima nepůjdu, já to Jak nestihnu. se tam dostat? No právě, já taky nevím, kam tam mám jít. Já už tam jsem, ale já nevím, jak to mám to. O, tak tam se asi nedostaneš. Počkej, to máš asi zničit, Zoro. Ne, to oni mají zničit a oni umřou. Prostě se nedostal. Počkej, oni utíkají. Počkej, hoši. Šéfe, já ho chci vidět, ne, oni ho zabili. Hej, ty musíš postavit 20 bloků, musíš postavit. Ne, já jsem dostal 50 000 mám. Tak to jdu koupit toho monstra lepšího. Aha, ale nemám, ne, počkej se, já musím zase zničit někoho. Tak počkej, je tady nějaký ten špatný? Je tady ještě ten špatný s tím, ne, to už ne, je to tady ještě. Tak počkej. Tak. A mám ho, prasore, teď mám toho nejhoršího tam. Oh shit, tak to bude teď to bude fakt hard. Já jsem je nemohl najít. Já mám 45 000, let's go. Tak taky jsem měl, ale já jsem si koupil toho úplně nejlepšího za těch 25 000. Já taky. Já koupím možná ještě jednou. Protože jo, ať mám. Kam zase prostě, ne, jsem umím za tu špatnou místnost. Počkej. Kam, prostě, tady se prostě nenajdeš, kam, já se tam nemohu, hej, počkej tam. Já jsem myslel, tam a, co? Já vůbec nevím, tam se ani nemůžeš dostat? Já jsem dal nějakou místnost, kam se nemůžeš ani dostat, půlku věcí tam nejde se ani dostat, to se prostě ztratíš. A to je jedno, to nepotřebuješ, takže tak. A to je pro mě dobrý, že ty lidi neutečou. Ono pro mě můžu aj utéct, nebo ne? Možná ne. Počkej, upgradenu. Tak já teďka někam nakupovat věci a jdu rozšiřovat. Počkej, kde je s tím okem? Já jdu mezi tím prodat ty co už nepoužívám. Hej, oni nechodí dozadu, víš kvůli čemu, protože já tam nemůžu ani nikam a nemůžu jít. Dobrý, tak ty si uvědomil, dobrý, já to musím udělat. Dobrý, takže tady mám můžu jít a tady mám můžu jít a musím udělat nějaký place. No tak to udělám tady, počkej, tak to udělám, ne tak počkej, udělám to tady a musím, prasada, tak já to teď budu muset celý odstavit, ať mají nějaký místo, kam můžou jít, aby se dostali dozadu, já si to musím udělat, takže nemůžu jít dozadu vůbec. Nevadí. Proto nemohli ani dozadu. A jo, už ten pes jde dozadu. A oni tam začnou taky chodit dozadu už. Dobrý, a počkej, už můžeš jít dozadu. Ale ještě nemůžeš úplně, protože já si to... No, už můžeš. Dobrý, tak teď se už dostaneš, když se kouknu lidi, tak už se můžeš dostat do půlka, jakože do těch místností se koukneme. Ale do některých, jo můžeš, dobrý, tak už můžou jít tady má, dobrý, už prostě už můžou. A klidně ještě to můžu tady udělat nějak, tady rozbít tady tu místnost a můžu tady udělat takhle, že tady můžu jít a rozbít tady tohle, já to nebudu mít žádně okrasné místnosti, nevadí no. Zase bude za 5 minut, ale tak a prostě udělám tu chodbu, ať se tam dostanou a dívej. Počkej, no tak teď se to udělá zase špatně, počkej, ať se tam dostanou víckrát, ať jde tam fakt hodně lidí, tak lidi, počkej, já se to udělám zase špatně, no nechám to takhle. A počkej, on ten nikdo či nejde, ale on do nikdo nechce jít. No. A počkej, jak se tam dostanou, počkej, musím to udělat takhle. Tak. Ano, ještě musím ale udělat nějakou, aby se tam prostě jenom dostali takhle, takže tak lidi. A udělám to a pušnu to tam lidi, tak lidi a máme to, dobrý, už se tam můžu... Kolik tam máš těch nejlepších, těch 25 000? Dvakrát? Já jenom jednou. Ale dívej, oni tady ještě nechodí, ale oni to možná za chvilku už půjdou. Ty máš strašně málo lidí, teďka mi přijde. Já? Jo. Možná jo, protože oni umírají, no. Mám dobrý místo na rozdíl. To je strašně moc. Tady můžu upgradenout, tak upgradenem. A dívej, tady lidi už můžou projít, že tam můžeš. Dívej, už tady jde. Dívej, už jde na novou místnost. A oni vždycky hned umřou, oni prostě se nedostanou ani dozadu, protože oni hned umřou. Dobrý, tak já jdu tady a očistím to, a aby se tady, prostě budu muset, aby se dostali dozadu, protože jsem se neuvědomil až teď. A tady můžou jít, a dobrý, a už jsme se dostali tady a můžeme jít tady má. Tady to bude taky, pak můžu koupit, ale prostě budu asi muset koupit, víte co, já koupím tady tyhle, já prostě nekupuju okrasný jak prasor, ale to je největší. Tak,
No, a jo, už chodí dozadu, 50. Ale víš, že vypadalo, že... ono ti ty okrasné vydělají více peněz. Fight? Jo. GG. Tak, Dívej, kopu. ty normálně žluté vydělají třeba 95 a ty okrasné ti vydělají třeba 200, 300, 400, 500 to Alan, za těch 11 000 si vydělává 560. Takže lidi, už to tady nakupu a už je to zvětšuje, furt je to takový basic, ale prostě Backrooms má být žlutý, prasor furt něco vymýšlí. ale ne, ale tak jako já si to kupuju takhle prasore, protože mi to přijde jako větší, to chci mít, ale každý to má jako po svým, že lidi. Ale lidi už se tady dostávají dozadu, ten design, jako už tady mám něco kopený ten design, takže možná udělám to takhle a udělám to tady takhle design a tak. Design, dobrý, nice. A můžu to tady klidně ještě smazat takhle, ať mám peníze nějaký, jak řekl prasar. A dobrý, už tam můžete jít lidi. A dívejte, můj Backrooms, jako docela Backrooms nějaký větší, nemůžu odejít, už mám 5000 vydělává, ale furt jsou vepředu nějak, to mě štve. Počkej, teď zase to tady dělají ty borci, jedu k ním, počkej, ale k ním se zase nejde dostat, k ním se zase nejde, jo, jde se dostat. Mě nejde smazat teď, jo, to nepojete smazat, protože ty borci to musou teď udělat, že? A už budu utíkat, ne hoši, neutíkejte, dívej, jim to ničijou, ale oni utečou, oni tam něco dělají a už umřou. Utíkejte, už to budu dělat, dívejte, a už utíkají. No, oni jednou sejmli, utíkejte, oni se s nikam nemůžu dostat. Tak, protože já to musím udělat dobře pak, oni se můžou dostat a dostaneš víc peněz. Jako kdo se s námi musí dostat? Ty borci, 58 000 mám. Tak dobrý, výsledek presere. Už mám 58 000, protože jsem jakože ti žlutíš, jako jste vás utekli ti moji. Tak u mě ne, ale. Ty jsi trdlo, že? Zero. Ale víš co, teď to udělám, aby utekli. Teď, aby to už udělali, ale upgradenu všechno, ať to mají. Upgradenu každýho, ať prostě vydělají víc peněz. Tak. Zoro, já to jenom mám dát, abych to bylo správně. Ale lidi, by se jako tady těch hodně, protože tady tyhle bloky nejvíc zachraňují, kde je mám, počkej, já mám v inventáři. Dobrý, počkej, tak kde mám v inventáři, tak já se můžu, nemůžu se. Takže já budu muset něco prodat, víte co, já půjdu do shopu a tady ho prodám. Ale já to tady udělám jenom random, ať to mám tady dlouhý, ať prostě nějak utečou. Tak, a dobrý. No prasore, já se dokouknu na tebe, jak to máš a můžeme to klidně udělat takhle, že víš co uděláme, prasore, že budeš muset najít východ vepředu, já vím, že nejde odejít, ale že už to můžeme ukončit tady dneska a jakože můžeme odejít a musíš najít ale východ, jakože musíš se dostat úplně dozadu, ok? A nemůžeš umřít. Jo, tak jo. A začneme u mě nebo u tebe? Mě je to jedno, ale tady musím ještě něco dostavit rychle, až to je mám dodělané a... Neděláme to podle designu, protože ho klíme. Protože já to nemám podle designu, ty to máš hodně drahý, ale strašně malý. A počkej, a víš, prasade musíš tady někde, ale kam se můžu dostat úplně dozadu. Jo, tady to máš dozadu, nice. Tady máš otevřeno, dívej prasade. Tady se musím dostat. Tady se musím dostat. No, to je jedno, tam máš 2 východy, že? Dobrý, nice. No jo, a může to udělat? Můžu tam jít? A nemusíš tam chodit se mnou, prostě se jenom koukni takhle. A budeš, když já jdem, a prostě uvidíš to. Prasade, ještě jednou. Tak já musím vyjít ven a pak můžeš ty, ok? Pak u mě. Jo. Tak dobrý, já ty máš strašně malý. A nemůžu u toho umřít, tak pojď se prasade. A já si pamatuju, že tady vás musel jít. Protože já se strašně bojím, já nemůžu umřít. Počkej, myslím si, ne počkej, tady je nějaký to. No a už se tak tam to vše užila list. Třeba ani takhle nevědět, že to mám takhle udělané. Počkej, tady si pamatuju, že jsem byl. Počkej, komu lidi musí být. Jo, tady, prasade. Počkej. Hlavně to neměň, ale počkej, on je u mě, on je tady u mě ten vrah. Já jsem se ztratil. Počkej, já se pamatuju. U mě vrah. Kam jdeš, Zoro, ty už budeš špatně. Nevím, ale prostě vím, že jdu někam dozadu. Ne! Jo, lidi, dal se tak pojď tam na prasada, já tomu fakt další. Pojď se kouknout, prasada. Prasada, doufám. A jsou tam cesty dopředu jít. Ne, dívej, jste tam, dívej. No, můžeš jít kam chceš jít, tak můžeme? Jo, tak já jdu, tak tam jeď, tak prasada.
Mám ty nejsilnější dvakrát, takže, nebo třikrát možná už. Tak pojď, jde si prasere? Jo, jak se pojď praser. Praser věč. Prosím, umři. Jak jsi úplně malej. Prasere, jo. Ne! Já jsem to udělal strašně blbý, já to nebudu hrát, prasere. Já to nebudu, já to líbuju. Já to líbuju, lidi, čaute.